Takže čus, je 19.06.2024, jsme tady v Brně, strejda Honza nás tady vzal na Žlutý kopec a měly by tady být tři historické vodojemy z přelomu 19. a 20. století. Jeden, dva by měly být cihlový cisterny, jedna betonová. A svému účelu sloužily až do roku 1997. Takže to jsou vodojemy na Žlutém kopci. A proč je ta podlaha takhle prohnutá? No, by ta voda stěkala. Aby se to líp uklízelo, podle mě. Vrcalo. No, to je jako diagonálně to dělá takovýhle prostě jako zajímavý struktury, jak nějaký pohledy do nekonečného zrcadla. Je to úplně jako amazing. Tady to by měl být údajně snad ten nejstarší. Nějakých 15 vteřin. Nějaká inspekční místnost. Tamhle to jsou čerpadla a šoupata a bufíca. Takže tohle je vodojem číslo 2 ze 3. Dva jsou cihlové, jeden je betonový. A jelo to tady až do roku 1997 se to užívalo. Pak to snad údajně chtěli zbořit. A kompletně je to přístupno od března 2024. Takže relativně nově.